Dobrý den, vážení diváci. Zveme vás na první ustavující zasedání zastupitelstva města Tachova, které se bude konat v pondělí 7. listopadu od 18 hodin ve sportovní hale Pobřežní ulice 1547. Dále upozorňujeme žadatele o byt na povinnost aktualizovat svoji žádost o nájem bytu do 30. listopadu 2022. Údaje uvedené v žádosti o byt včetně jejich změn je nutné aktualizovat písemně v uvedeném termínu, jinak bude žádost o byt vyřazena z evidence k 31. prosinci tohoto roku. Informace je možné získat na majetkoprávním odboru Městského úřadu Tachov, kde je k dispozici příslušný tiskopis. Tento tiskopis je také na webových stránkách města. Děkuji vám za pozornost.